Plzeň přijela do Karviné v roli jednoznačného favorita. Pane Bakoši, možná kdybyste proměnili některou z těch tutovek v prvním poločase, tak byste tu roli i potvrdili, je to tak? Tak máte pravdu, ten první poločas jsme mali určitě lepší. Mali jsme tam nějaké 3-4 situace, které se dali vyřešit gólom a to se nepodarilo a druhý poločas už to bylo také, by som povedal, menej šanci, menej důrazu v tom vápne a menej jsme se tam dostávali a tím pádom 0-0 asi zasloužené. Nastoupila na vás Karviná ve druhém poločase s něčím jiným? Tak já si myslím, že ten zápas se vyvíjal rovnako celou dobu. Myslím si, že v také 60. minutě se zdvihly trošku emoce, i diváci do toho vstoupili, začalo se to hrát víc hore dole a škoda, že jsme toho nevyužili nějakou situaci v Vápně, protože něco tam bylo, ale jako hovorím, ten první poločas byl z naší strany lepší. Karviné jste v téhle sezóně nevstřelili branku, je to neoblíbený soupeř? Tak z těch výsledků to asi tak vypadá. Doma se nám nepodarilo střelit gól, i když jsme mali na to dost příležitostí a teda se budeme opakovat. Ty situace tam byly a hlavně v prvom polčase a je to škoda, protože ty body by jsme rádi mali. Pokud by se dnes někdo zasloužil pochvalu, možná Matěj Vidra, který předváděl výborné náběhy, dobře trhal obranu. Tak je to pravda, Vidry se snaží, určitou dobu se do těch šancí dostává, chcelo by to ju premenit nějakým aj možná šťastnějším gólem, protože v těch šancích je, ty útočníci mají být v těch šancích a ten zámer se, dá se povedat, vydaril, protože s tím zámerom jít za obranu supera jsme se myšli a nakonec tomu chýba ten gól. V 10. minutě jste přišli o Sikoru. Jaké jsou prvotní zprávy? Je to koleno? Tak je to asi koleno, uvidíme, jaké to bude vážné. Trošku nám to zasiahlo do toho nášho plánu, ale já věřím, že bude dobrý. V minulosti taky mal s tím nějaké problémy a rychlo se z toho dostal, tak já věřím, že Siki bude čo najskôr ready.